Thank you.
většinové věci, které jsme připravili na desku, kterou vzvídáme. Všichni jsme navěky prokletí. Thank you.
až nás tady jednou sežerou a přijdou, tak až přijdou, protože my budeme zlí. We'll be right back.
ale pak a bude Jarda Tuman. Ale on nemocněl, takže se vám hlouvá. Ale o to nejde, to je vedlejší. Tuhle tu skladbu každý rok věnujeme někomu, kdo nás opustil. Opustil na věky. A letos to věnujeme Bublovi z Kapody Deflorace. I smrt je krásná! Yeah.
Thank you.
tvorci, kteří se s námi podělili za 10 let na spoustě věcí. Koncerty tvoří host, rychlost, struhy, peklo. Jako první vítáme na podiu Jirku Sosíka, který s námi jezdil 2011-2013 a vlastně se podílel na CD Korex Gigas. Cerečka jsou vzadu, přijďte za námi, není dole. Za kilo. Takže, tuhle skladbu jsme složili v roce 2013, ještě dřív, než to začalo. A věnujeme dneska všem, kteří to ještě nevzdali. Pět pízů! Nínuško, haló,
Kde pak je? Někde ztracená. Teď jsem ji tu viděl. Tak a teď jí zahrajeme. Ona to pozná, co to bude. Pouze pro ní. A kdo přijdete blíž, tak jí srdečko máme ještě 4.